vážení diváci, vítám vás u další filmonádové losovačky. Já jsem pan FIFA, dobrý den. Dnes losujeme 10 vstupenek na narozeninový benefiční večer občanského sdružení Filmonáda. A co to vlastně je benefiční večer? Benefiční večer to je taková v podstatě slavnost, oslava, sejdou se chlapi, ženský, pití až do rána a velká oslava něco jako Silvestr. Tak co vy děláte, paní FIFO? No já jsem brusí, svářeč, losuju. Kromě toho jiného, a to je asi tak všechno. Tak ještě já bych rád přivítal státní notářku. Dobrý den. Teď tu jsem vám musela informace od režie, že paní notářka je mimo závěr. Tak pojďte k námi, paní notářko. No, tak paní notářka nechce být do závěru, ale no, je tady. Nevadí to hlavně, že bude dohlížet na regulérnost losování. Ano. Tak, začínáme. Zkontrolujeme losovací nádobu. Tak. Losovací nádoba je prázdná. Skutečně je prázdná. Ano. A potom musíme mít do losovací nádoby osudí, respektive losy. Zde jsou losy. Logo na kameru, pánové. Děkuji. Tak, děkuji. A teďka musíme losovat. Do toho. Losuji. Losuji a vytahuji první lístek. Boston. Tak. Pan Boston. Losuji. Meduna. Správně. Tak, pan Meduna. Ahoj, strejdo. Pokračujeme dál. Masetka. Giba. Holandský horský pes. Je. No dobrý. Čotka Štěpán. Machácek. Mili. Jak vidíte, všechno je transparentní. Jako naše společnost. Jose. Máme dokonce i cizí. Pan Losuji. Nádoba je prázdná. Opravdu? Ne, není prázdná, koukejte. Je tady ještě jeden listek. Magda. Tak správně. Magda. Ahoj, mamo. Tak, jak jsme byli diváci a my jsme koncovali to. My jsme skončili. Losovací nádoba je prázdná, osudí je všechno vylosováno. Všechno je správně, tak paní notářko, jak to bylo to? No, paní notářka asi nechce mluvit, ale kývá s hlavou. To znamená, že ten losování je to správný. Teďka musíme poděkovat pan FIFA. Děkuji a uvidíme se na benefičním večerku. Super, přijďte tam. No, pro ty, co chtěli losovat a nevyhráli, tak až si příště www.filmonada.cz a máme zapomněl na tu nejdůležitější informaci pro naše